nabírá teda. Ten se s tím nemaže. Ten to hned osolil. A tak se drž, teď poletíme nahoru. A 150, 200 a na 300 jdeme nahoru. Letiště a koukej, už jdem nahoru. Jdem nahoru. Teda to se s náma nemazal. Teda. Mám je Tropicana hotel Duna. A tady jdou holky od moře. Pojďte. Pojďte. Co ty to neseš, Eliško? Musli. A v čem to jí máš? V moři. Tam je moře v té skleničce. Tak jo. Eli, počkej! I můžete! Dobrý, já už to schovám, to video. Tak jedu, jedu, cvičím. Babičko, taky makej. Eliško, pořádně. To je ono. Jedu, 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 jedu. Neflákám ta, za váma je moře vidět. Tak jo. Jo, je to Klárka.
Otevři ty jedno oko aspoň do kamery. Jedno oko pro maminku. Otevři jedno oko pro maminku. Ne, otevřu. To je potvora. Tak křivo, letíme nahoru.